Dobrý den, vítejte v mém novém videjku. Já jsem Zo. Vidíte, já jsem ten Tomáš Nikl. Jsem z našeho studia, z toho Crazy Craftu. Omlouvám se, teď jsem dostavil studia, kde budeme natáčet vždycky. No, abych to nepředal, tak tamhle vidíte, to nic prostě není, to je nepovedený město a tady to jsem tady nechtěl. Jo, budeme natáčet videjka ještě spolu na tom craftingu, tak Crazy Craftu. Akorát každý má svůj channel, on má CDO TV. A tohle se jmenuje Zon TV. Bude tady hodně věcí, budou ty tutoriálky na mody, na všechno možný a pak se můžeme podívat na tu novou 1.9. Ale ještě to nic není, to jsem teprve začal. Chtěl jsem, abyste o nic skoro nepřišli, takže budeme tu dělat tutoriály, no a to, abych ještě se ozval můj ten CTOčko, tím pádem Michal, tak on může pozdravit. Je tu se mnou, ale na singlu právě nemůže být. Takže se mějte a studio nějak vylepším ještě.